Ach jo, dnes je všechno na ruby. A ještě včera to bylo jako jindy. Co pak se se mnou v noci stala nějaká změna? Počkat. Byla jsem to já, když jsem ráno vstávala, tak se mi zdá, že mi bylo nějak divně. Ale jestli to nejsem já, kdo tedy jsem? To je ta záhada. Určitě nejsem Ada. Ona má takové dlouhé lokýnky a já nemám žádné. A Mabel přece taky nejsem. Já toho tolik umím a ona... Ach, ta neumí skoro nic. A ostatně, ona je ona a já jsem já. A vůbec, je to záhada. Zkusím, jestli ještě umím, co jsem dřív uměla. Tak tedy, 4×5 je 12, 4×6 je 13, 4×7 je... Ajeje, takhle se do 20 vůbec nedopočítám. Ale na násobce tolik nezáleží. Zkusíme to se zeměpisem. Tak tedy, Londýn je hlavní město Paříže a Paříž je hlavní město Říma a Řím... Kde pak? Tak to vůbec není. Už je to jisté. Je ze mě Mabel. Teď se musím odstěhovat do toho jejich baráčku. Hračky žádné. A auvej, toho učení. Kde pak? Už to mám. Jestli jsem Mabel, zůstanu tady. Jinak si sem strkají hlavu a volají, pojď ven, Milánku. Jenom zvednu hlavu a řeknu, tak dotedy jsem. Napřed mi to povězte a když tou osobou budu ráda, vylezu ven. Když ne, zůstanu tady, dokud se nestanu někým jiným. Ajej, kdyby jsem tak někdo strčil hlavu. Už se mi tu nechce být tak sama.